Určitě bych si dneska asi nedala knedlíky. Vepřová krkovice, tak to je přesně maso, který nejím. Tak proto jsem ti nedala s masem. Děkujem, ale já to neochutnám. Mám hlad, ale nemám chuť. Všetko se dá pokazit. Báby jsou fajn a myslím, že to bude fajnový týden. Prestreté. Dnes o 18. na Jojke.